Yeah. Pepíno, hele, co to nese maminka? Hele. Bude dort! Ač je ten dort? Tak, co to je, Pepí? Pepí. Má narozeniny. A ten je krásný. A co Je. na tom je? To zvířátko? Co to tam je? Tam je svíčka. Ano. A kdo je tady? Pojď se podívat. Pojď se podívat. Kdo to tam je? Alží. Tam je Alzík. Ano, pozor, Ano. svíčka pálí. Je to pálí? Svíčka. A sfoukneš tu svíčku? Tak. Ještě, jo, ještě jednou. Ještě. Hurá! Ty jsi šikulka. Ne, pálí, pozor. Co to je za dort? Taková kostka veliká. No, ochutnej, no. Jestli tam něco dobrýho. A málo. Ochutnej. Dáš mamince. Děkuju. Nějaký záchodový prkínko, já se nebudu. Udělej puk na tátu. A dáš taky tatínkovi. Tu vyfotit, to je peklo. Jako. Co? Ale nejseš furt tak rychle jako Ne. je ona, no. A dáš taky Kristýnce. Dej Kristýnce, jo? Dej Kristýnce, jo? Borůvku dáš Kristýnce? Ňa. Kristýnku, dáš si borůvku od Pepínka? Pusinky. Ale dej jí do pusínky, Kristýnce, do pusínky. Tak. Tak. Dobrý. Hurá. Hurá. Povedlo se. A málo. Vystřel. Jú. Mami. Dáš Kristýnce? Ne, bustičky ti porostou. Porostou si bustičky. Pekální bustičky. Hele, no Ty jsi hodnej. tak si to ulízí. Končíme zaber Pepíno. toho Alzíka. Tak si tam volí. Tatínkovi dáš. Děkuju. Jdu. Jak se jmenovala, kam mi dala havu? Tatínek to zkusí s tebou, jo, ten bike? Jo? Ty, hele, to jsem si vůbec nevšiml. Ty máš Harley? Tak vyndej svíčku, vyndej Vyndej svíčku, svíčku. vyndej svíčku, Ale vyndej musíme to zkusit svíčku. spolu, jo? Vyndej. Vytáhni svíčku. Pořádně. Tak. Maminka rozkrojí, jo? Tinko. Yeah. To je veliký dort. Udělala. Alzíka díra. rozkrojila. Pojď, zkus to. Alzíčka jsme rozkrojili. A ještě jednou, hele, koukej. Tak, to je ne, jedna ručička, druhá, jo? Tak. Dobrý. Jú. No teda nevím, kdo to bude jíst, Pepínku. Pepínek. Ještě zkusí. No, a myslím, že Jú. bys to měl. Já to roz. Dáš si jahůdku? Nemám tačí. Mami. Dej Kristýnce zase, jo? Běž dá Kristýnce, Pepíno. Nemám tačí, mami. Kristýnko, Pepíno. Kristýnko, Pepíno ti něco nese. Někde na zemi. Tak. Děkuju, Pepí. Ty jsi hodnej, Jozítku. Krali jsme Dá se okamžik sem nechtěl. Alzíka. Nakrájeli jsme Alzíka? Ale ten je krásný. Mi to Ten podali, je ale úžasný, já to hele. dám na stůl radši. Prosím, co se říká, Janí? Ten dort. Hele, ne, to je od toho perfektu, jak nám dělali svatební. Od Perfektu? To je náš svatební. Já si ho král už nepamatuju, že jo? No, náš svatební. Já si ho taky nepamatuju, já mám pocit. Pepíno, dáš ještě Kristýnce. Já jsem určitě měl alo. Tak jí vem, Já si to nepamatuju. To volí. Dali to já to volíznu, jo? Počkej ještě. Počkej, a měli jste ho tam na té hostě, co jsme byli? Tuka. Určitě. No, já mám pocit, že jste šli z den do dřív. A krali jsme Alzíka. No, krájeli jste Alzíka s maminkou, no. Oni totiž schválně si udělali tu svatbu, když já jsem byla těhotná. No, přesně. Počkej. To dělali sváně, ale... Radši, no držím. Oh, Se bojím, že mu to spadne tamhle. Pepínkovi ten krajní, víš, jak je opřenej. To už to padá. Chci si pomoct, nebo co? Máš. Mám, počkej, ale tam mám pivo, tak to budu dělat. Tak jo. tak co, Pepíno? Je dobrý ten dort?
Je dobrý, chutná ti. Okraji jsme Aldi. Rozkrájeli jsme alzíčkami. Hele, já jsem vzala 6 talířků. No to asi stačí, že znám všechno, halo. No, já si myslím, uvidíme, jak to. Nech to, vem si tady to ovocíčko, jo? Ovocíčko. Pepí, hele, co má táta. A ještě jednou. A prásk. A ještě jednou. A ještě jednou.